Hejbalisté Klimaxu Vsetín mají za sebou opravdu náročný víkend. Během dvou dnů museli zvládnout dva zápasy s dvěma nejlepšími celky extraligy. V tomto pátečním utkání hostili loňského vicemistra Karlovy Vary. Úvodní dvojici domácí prohráli. V této druhé nastoupili v modrých barvách Klimaxu Perun a Gebel proti karlovarskému týmu Kokštejn Vanke. Vsetínský pár vyhrál první set těsně 10-9, ale v dalších dvou setech na hosty nestačil. Ve druhém se mu vůbec nedařilo, ztratil jej poměrně hladce 3-10 a třetí rozhodující v koncovce 9-10. Zpátky do zápasu se Vsetín vrátil v následujících trojicích. Gebel, Brutovský a Vichtoras dolali soupeře ve třech setech a snížili náskok hostů. Na jejich úspěch navázala další trojice ve složení Plachý, Belko, Gargulák, která svým vítězstvím srovnala skóre na 2-2. Jenže ve zbývajících střetnutích se projevila síla Karlových Varů. Klimax už další body nezískal a celé utkání prohrál 2-6. Druhý den hrál na kurtech vedoucích Modřic, kterým bez svých opor Peruna a Plachého podlehl 0-6. V extraligové tabulce je Vsetín zatím na 7. místě a v příštím kole hostí poslední Čelákovice.